Ne, tak ta želba, víte, to je zajímavá záležitost. To jsou, všechny tyhle ty věci jsou založené na věcech, které se člověku odehrají v životě. Moje maminka byla učitelkou a ředitelkou školy a vždycky mě otravovala celý život s buddhismem a s hinduismem. Když byla prostě katolička, tak na druhé straně mě pořád říkala, že musím se prostě starat i jiný prostě víry a tak dále. A já jsem náhodou vyhrál soutěž s architektama z Grenoblu, který se jmenoval skupina Thor. To byli synové nebo potomci po francouzském prezidentovi Thorovi. A my jsme vyhrali na soutěž na starobinec lidí. A ten je prostě za řekou v Grenoblu a v tom barokním baráku vzadu v dvoře jsou takové jeskyně, které jsou zbytky římských trosek. No a já jsem se tam podíval s těmi architektama na ty zříceniny, tak jsem říkal, tam budou vidět ty staří lidi, tak jediný symbol, díky té mamince, jsem listoval v knihách po letech, že jediný symbol dlouhověku, dlouhého života je želva. Že? No tak jsem na tom začal pracovat. No a pochopitelně jsem to prohloubil, protože jsem šel do Národní knihovny jako v Paříži a vybral jsem si knihy a dokumenty, co to je želva. Pak jsem zjistil, že i potom, že ta želva, ten krunýř, to je i pro naši církev, to je rezonance, která pochází z řecké kultury, kde když se prostě udělá ten krunýř, tak se z toho stane harfa Orfea, to znamená, že to je jako krunýr nebo země, která rezonuje hlas i zvuk. Že? To má spoustu v Japonsku, v Číně, o tom by byla přednáška, já nevím, na 2 hodiny. No ale díky té mojí mamince, že? Která mě pořád vyprávěla jako o té mytologii indické a tak dál, tak jsem nakonec i odjel do Indie, já jsem tam dělal asi 14krát a snažil jsem se prostě pochopit, proč. Vidíte, to je vždycky takové to zapomenutí toho, že nechceme se učit od rodičů nic, že jo. Teď ta moje maminka byla ve školství a teď ten Komenský. A teď najednou po těch letech, když ten Kovan na mě prostě upískal jako k tomu Komenskému, tak jsem měl už ten baťoch, jak se tam, těch zkušeností, aby jsem se mohl dostat jako k tomu Komenskému. Proto jedno z těch dětí drží ten symbol jako toho života, protože taky navíc v Japonsku a v Indii je to symbol ženy, to znamená těhotná žena, že ten krunýř, kteří teď já nevím, před 10 lety našli jako ty želví krunýře s prvním čínským písmem, že jo? Takže říkají, že to byla první inspirace člověka, jak udělat architektu, jak se dostat z groty prehistorické a jak postavit prostě dům, že? Protože to byl jediný element zvířete, který není jako my, že máme to maso měkký a tu kost vevnitř, kdežto ona má ten krunýř i s tou obratí, to je všechno venkuř, to je obraz, to je jako dům, to je skořávka, která prostě funguje jako dům. Proto všechny tyhle ty věci, když jsem myslel na Komenského pomník, že, tak jsem myslel mezi tím dlouhým životem a to druhé dítě, co nese tu lodičku papírovou, kde jsou napsané ti emigranti, to je zase takový to, ten papír, co může zhořet nebo co se může promočit a z kterého prostě nic nezůstane. Že? A tam jsem napsal od toho 16. 17. století až po emigraci 68. roku lidí, kteří prostě emigrovali z té naší republiky a z jiných evropských republik jako do světa. Že? Takže ty dvě věci, proč obelisk, to jsem si uvědomil po odchodu z Olomouce, když jsem viděl svatou Trojici, když jsem viděl u obelisky u svatého Michala, tak jsem si v Paříži a v Římě uvědomil a v Egyptě, že už v tom 17. století jsme kamuflovali to poselství toho Egypta a že jsme si s ním prostě hráli. Ale proč? Protože to je ta vertikalita,
která pořád jde jako k tomu slunci, že? Protože obelisk na rozdíl od pyramidy není hrobka, ale je to skutečně stožár, je to ten člověk, který se snaží dotknout se jako slunce a nebe. Takže to je pak skloubení díky Olomouci, díky mamince, díky Jardovi Konradovi, panu Bárderovi a spoustu lidí, kteří prostě mě připravili nějakým způsobem k tomu, aby jsem si ten kulturní baťoch mohl líst na zádech. A což je zajímavé, protože František se zlobil, že mu zebrali všechny věci tady v tom kulturním domě. Tak já jsem odbyl poslední tři odvědky. Já bych to upřesil. My to zebrali osobně, ale my jsme se s Ivanem domluvali, že mě nechá část těch soch, že takhle. Můžu skočit vteřinu do toho? Ta původní myšlenka byla někdy 20 roky nazpátek, jsme se potkali s Ivanem ve Florencii a dneska, Ivane, blíží se výročí odhalení sochy a bylo by bezvadné jako se vrátit k tomu něčím. Já mám galerii, začnu provozovat galerii, já ti to měl krásnou výstavu, jo, já to mám fotky tvoje, jak mám otvírat jako výstavu, otvírání jako odhalení sochy v Uherském Brodě a chci tebe jako personu a chci pár tvojich soch jako do mojí galerie. Jo. A Ivan mi na to řekl, no dobře, ale já těch soch mám moc a jsem velký sochař, já potřebuji větší prostor. Jo. Takže to byl začátek toho, že oni mě neukradli ty sochy, oni mě nedodali, to má druhou, oni mě dodají. Takže teď tam mám ty malinké sošky a já jsem spokojený. Ja, ale to byla zase pěkná historie, protože... Já bych na to ještě vstoupil, protože se to taky dotýká, že nedodají. Ono to bylo zase trošičku jinak. My jsme se domluvili na určitém počtu soch, my jsme původně počítali s tím, že přivezeme z Montegiori drobnou plastiku. Nakonec, protože ten problém s přepravou a finanční náklady a takovéto záležitosti jsou skutečně vysoké, tak jsem to říkal Ivanovi na rovinu, my zase nejsme tak bohatí, aby jsme si mohli dovolit dávat velké sochy. No a teď jsme se domluvili jakože na drobné plastice, Ivan byl v galerii a říkal, ježiš, to je velký prostor, pěkný, no ale dobře. No, pak mi se znal, tak mi poslal seznam soch, kde byla 2,30 m, 1,80 m, 1,50 m. Tak vám můžu říct, že jsem tak se z toho orosil, ale nakonec jsme to zvládli, dopadlo to dobře, s tím, že bychom měli přivést i nějakou plastiku pro galerii Kve galerii Franti Chrástka. No a když jsme byli v Montegiori, tak mě Ivan vyznačil jednu sochu pro Frantu Chrástka. Já jsem přijel do Uherského Brodu a řekl jsem, Franto, mám pro tebe jednu plastiku. A Franta se naježil a říkal, tak to teda ne, já jsem se s Ivanem domlouval, že budou tři. Tak to bylo. Já jsem říkal, já už nic nechci. Ne, byl skoro napučený. To by strašně pěkně dopadlo. Protože já jsem si připravil takový motiv o víně, že? Protože Morava je víno, já žiju část života v Toskáně, kdy je to toskánské víno a tak dál. A navíc jsem dělal obrovský posledních monumentů, co jsem dělal, to je v městě Bordeaux, kde je 18-metrový sloup, který vypráví celý historii vína ve Středozemí. No a zase jsem si vzpomněl na tu Moravu a zase na něho a na Jaroslava. A říkám, jak z toho vyklíčku. Tak jsem si zase uvědomil tu věc, že jsem několikrát zpracoval to téma zaslíbené země, že jo, která je ze starého zákona, kde izraelský národ, dva z nich jdou jako do pouště a najdou prostě najdou víno. Že? A teď jsou tu víno na rámech, to je známá věc od Tusena, od spoustu, od Římanů, téma, který se zpracoval. Takže jsem si vzal tu moravskou kartičku, to uvidíte, od Komenského, že jo. A tu jsme odvinili do bronzu a pak jsem byl ty malinký makety těch nosičů toho vína, která prostě je před tou oponou té Moravy Komenské. A teď jsem odlíval další variantu a z té další varianty ta nevyšla, protože už silné teplo jako u vás v Itálii. A tam v té mapě Moravy je díra. Nevyšlo. A oni se zhrozili, říkali, co s tím budeme dělat. Já jsem říkal, všechno to takhle nechte. To je fantastický. Takže my jsme z toho udělali malý divadlo. My jsme tam nechali tu oponu, jako kdyby uhořela ta Morava. A ta zaslíbená země s tím tam jde potom výšky toho divadla.
A tam jsem myslel na mého kamaráda Davida Radoka, s kterým jsem dělal jako scenograf a kostumista několik oper. Tak jsem si říkal, uděláme z toho malé, z té Moravy, uděláme z toho malé divadlo. No tak jsem nakonec, ale neměl, oni přijeli a to ještě nebylo hotové. Takže já jsem jel s vlakem z Pietrasanti do Florencie, tam jsem si vzal noční vlak a měl jsem těch 35 nebo 40 kilo v tom baťochu, v tom ruksaku, jako rybářů, který jsem vezl v tom vlaku do Vídně, kde jsem přespal a pak jsem si dostal tím vláčkem až do Uherského Brodu. A to bylo strašně krásné, protože jsem si říkal po 30 letech, že to je naposledy, co povezu jako ten ruksák.